Mezinárodní den žen, připadající každoročně na 8. března, je oslavou minulých, současných a budoucích bojů za práva žen. Pod hlavičkou tohoto svátku proběhlo také příjemné setkání většiny obyvatel Hustopického penzionu pro důchodce ve zdejší jídelně. Setkání bylo doplněno o besedu cestovatele a doktora Ivo Sobotky na téma Rusko nejen země klášterů. S blahopřáním a kytičkou přispěchali také zástupci města Hustopeče. Takže pro seniory na dnešní den jsme si připravili vlastně tady to povídání o Rusku, nejen země klášterů, dále vlastně co ženy i muži můžou zhlédnout nebo zhlédli pana místostarostu, který vlastně poděkoval, popřál, dostali koláčky, kafíčko a myslím si, že si zase dojdou na něco nového a vypadne z toho každý z toho stereotypu, na co je zvyklý, akorát ty svoje seriály a na to, že opravdu jsou mezi těma čtyřma zděma, takže si myslím, že to je takový zpetření dne. Další, co bude vystoupení dětí z mateřských škol, a to bude na Den matek. Počítáme s nimi nějaké vánoční besídky a uvidíme, kdo ze školitelů nebo kdo nám co přednese. Každopádně mám pozvanou i mluvčí policie, která vlastně seniorům povykládá něco o bezpečí. Taky jako tady máme naše chytré blondýky, které cesty bezpečí vlastně řeknou taky mnohem víc, takže počítám i zásičským nějakým navštívením, že řeknou také seniorům, co dělat, nedělat. Eventuálně plánujeme třeba, že by si zase někdo zkusil nějaký evakuační cvičení. Mnoho otazníků a mýtů koluje v poslední době kolem plánované výstavby domova pro seniory. Začít stavět by se mělo koncem letošního roku nebo začátkem roku příštího. Domov pro seniory bude určen lidem nesoběstačným, nepohyblivým nebo upoutaným na vozík. Nová stavba s kapacitou 55 osob by měla vyrůst na prostranství u Hustopecké polikliniky. Celou by ji měl zafinancovat Jihomoravský kraj. A mám oficiální sdělení, že domov by měl stát, mělo by se už v tomhle roce začít stavět a za 2 roky možná by mohlo být postaveno. Tady v blízkém okolí není žádný domov pro seniory, nejbližší je v Břeclavi, ve Valticích nebo v Mikulově a místní tak musí na stáří opouštět rodné území. Seniorům je potřeba se věnovat, určitě každý z nás studuje, kdy přibývá neustále starších lidí a seniorů a do budoucna prostě obce, které neřeší tady tento problém, budou řešit velké otazníky tady v této sféře.